kam mám navázat? Koneček odstříhneme. Tak, hotovo. Odstříhneme muslíky ještě. Napni to trošku. První ryba. Denis, první ryba na broďáku. Takovou jinde nechytí. Osobáček? Mm-hmm. 9 kilo? 86. Podržíš, on si odkládá. Kamávat. Ok, určitě. To je můj. Zatleskáme, kluci. 76. To neplatí. Nemáš. Ha, máme krále. Máme 90. No, 15 a půl. Je to 50. 56. Aventuj to. Já ho nechci, aby podebíral. On to umí, když dneska jsem ti taky udělal dobře. Vypadá, že hezky zaseklo.
Vás stírá. Ale jaký brouk? Hele, voda. Ježišmarja, ty vole, co já jsem to chytil za partu. Tohle vole, dát na lidi. Tak to možná i skončí. Jo. Vojtěch Majvál stírá.